Já vás zdravím u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady další speciální nabídku, která je součástí festivalového jarmarku. To znamená, že v tomto tom kratším videjku se na ní společně samozřejmě jako obvykle podíváme. No, už jste taky taky natěšený, jaký tank tady bude dneska. Zase si myslím, že asi někteří z vás už vědí, jaký tank tady je, ale já ještě ne, tak se na něj pojďme společně podívat, pojďme zjistit, jaké tanky tady dneska. Takže otevřeme si tuhle speciální tabuli, už se nám to načítá. A dneska tady máme STVS1, švédský prémiový stíhač tanku, opět na osmém týru. Takže další osmička. Zatím tady vlastně byly jenom osmý týry i když některý z nich byly docela dost zajímavý si myslím, tak pořád to byly prostě jenom osmičky. A jak se zdá, tak v tom pokračujeme, máme tady teda Ester VS1, ale počkat, Ester VS1 se dá myslím koupit i normálně, já jsem ho přeci kupoval normálně za zlaťáky. Neříkejte mi, že je to stejná situace jako s tím VZkem. Jo počkat, švédský tanky potřebujeme, jasně. Jo, Ester VS1, no dobrý teda. Takže tu máme nabídku na tank, který se dá koupit i normálně. Hádám teda, že tady bude nějaká obrovská sleva. Pojďme to zjistit. Koupit za zlaťáky. A můžeme ten stíhač koupit za 7630, což je sleva asi 3000 zlaťáků. <sík> no, od festivalového jarmarku jsem očekával víc, ale je vám asi jasný, že tohle řeknu, co? Protože já jsem prostě od festivalového jarmarku čekal i nějaký speciální tanky. Opravdu speciální tanky a nějaký tank, který třeba ještě ani vůbec nemám v garáži. No, co se dá dělat, no? Je tu s 1 který jde i normálně koupit a navíc bývá docela často v nějaký speciální akci. Tohle je možná ještě větší zklamání než VZK, i když no, no, asi jo no. Tak já si ho koupím jako obvykle, pro ně mám ty mise, protože zrovna na STBS 1 je potřeba mít dobrou posádku a já tam dobrou posádku až tak moc nemám, takže ty mise se mi tady budou hodit asi víc než na těch předešlých tancích. Nejvíc asi právě na STVčku společně s HVK30. Děkujeme za nákup, výborně, máme tady STVčko a já jsem si koupil další tank festivalového jarmarku. Spočítejte to někdo, kdybych kupoval všechny tanky, jako opravdu za plnou cenu, kolik by mě to stálo? Zkuste to někdo z vás spočítat a napsat mi to do komentářů, to by bylo docela zajímavý, to by mě vlastně docela zajímalo a měl jsem si to asi zapisovat hnedka od prvního dne. Já teďka nevím, jestli se to dá zpětně ještě projít, kolik to stálo. Asi ne, ale vlastně já to mám uložený na mých videích, jo, takže já to můžu ještě potom projít, ale kdyby to někdo z vás prošel, nebo to někdo z vás má třeba spočítaný, napište mi to dolů do komentářů, opravdu hodně by mě to zajímalo, udělalo by mi to velikou radost. Tak, ještě si přijmeme dnešní misi pro festivalový jarmark, to máme tady, mise dne, výborně, mise byla přijatá a pojďme se na ní ještě podívat, takže dáme si tady nahoře mise. Vítěj nám tady dvě nové mise, samozřejmě. Jedno je ta mise, kterou jsem koupil za 300 zlatáků, společně s SRVčkem a druhá mise je na ten festival Jarmark. Tak kde to tady je? Kde to tu najdeme, že jo? jako obvykle tankový festival a festival VR sedmý den. Celkem dva poškozený nebo zničený vnitřní či vnější moduly. Nepřelazkých vozidel nebo zraněných. Tohle je napsaný nějak divně, ale asi jako chápeme, co máme udělat, že jo? Jo, tady to je. Nebo zraněných členů jejich posádky. Je to celkem jasný. Prostě poškodit dva moduly. A jestliže můžeme i vnější moduly, tak stačí prostě dát pásy. To je asi taková mise, kterou splníte jenom tím, že budete hrát a do někoho střelíte, jako jo. Strašlivě jednoduchá mise. A potom tady mám teda jde misi pro to STVčko, že jo, jo, to mám tady. Jasný, a je to kde? Je to tady, STVS1. Výborně, takže to bychom měli. Ovšem, než dnešní video ukončíme, tak asi očekávám, že někteří z vás jsou taky z festivalového jarmarku malinka to zklamaný, že tady nejsou opravdu nějaký pořádný speciály. Tak já bych zase jako nebyl úplně zoufalý ještě, protože podívejte se na to, jo, máme sedmý den, sedmý den festivalového jarmarku, ale podívejte se, kolik nabídek je ještě před náma. Kolik je tady šanci, že tady bude nějaký speciální tank. Podívejte se na to, těch nabídek je tady ještě prostě strašně moc. Takže pořád ještě je velká šance, že tady bude třeba nějaký úplně nový tank, nebo nějaký hodně speciální tank. A nebo třeba Mauer bez maskování, a v tu chvíli si ho samozřejmě koupím. Takže těch nabídek je před námi ještě hodně. běží to až do 17. a máme, že jo, teprve 3. takže je tam ještě opravdu dost času. Nebuďme teda zoufalí zatím z festivalového jarmarku, pokud do půlky tohoto festivalového jarmarku budou pořád takovýhle tanky, které jakože nedají se koupit úplně za zlatáky, teda většinou, jako ne třeba STVčku, ale lepší příklad je třeba T92, ale bývají ve speciálních nabídkách na hlavních stránkách skoro pořád tak už budu asi trošku zklamaný, jo? Doufám, že aspoň do půlky toho festivalu jo, Jaramarku se objeví něco speciálního. Uvidíme. Uvidíme. Nechme se překvapit. A nebo aspoň doufám, že tam bude něco jiného než osmičky pořád. No tak. Dobře, ale tohle to si zavřeme. Necháme se tady STV S1. To je nám tady se speciální kamufláží, ještě s tou kamufláží, se kterou jsme tenhle ten tank společně testovali na bojišti a tady už se pomalu pro dnešek rozloučíme. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že vám přišlo zajímavý, protože pokud ano, tak ho rozhodně ohodnoťte palcem nahoru, udělá mi to velikou radost. A pokud byste mi chtěli udělat ještě větší radost a zároveň mě podpořit, tak dejte odběr a nebo můžete tohleto video přímo sdílet mezi svý kamarády. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi, kolik by stálo koupit všechny ty tanky, které jsme tady za těch 7 dnů měli v plné ceně, pokud je z vás spočítá. Já si vaše komentáře jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího videa. Takže zatím čau!